Továrník se nejmenoval Dubský, ale Mikulka. Již od časného rána pilně pracoval. Nad jeho stolem se vznášel modrý obláček cigaretového kouře. Účetního slámu nepřijal ani s jásotem, ani chladně, ale jako člověka, kterého ten den již třikrát viděl. Rozčilení obvykle ochromilo účetního slámu natolik, že byl zázrak, vydal-li ze sebe zvuk. Snapouch! Ředitel Mikulka se udiveně zvedl ze židle a zeptal se. Co jste říkal? Snapouch! Sobí hlusec! Vase žerem lemlujeme! Pojď se, Rudovi! Nedolím! Nedolovím!